Takže já vám všem přeji krásný štědrý den, krásné štědro večerní předvečer. Jsem rád, že jsme se tady sešli v tak hojném počtu. Já myslím, že Vánoce jsou krásný svátek, ale když se sem jde vesnice v takovým hojným počtu, tak to už jenom to je svátek. Takže já vám řeknu, jaký bude dneska program, protože máme na tom hodinku, abyste si potom mohli rozbalit své dárečky. Můžete jít zdobit perničky do zastávky, podívat se do kostela na živý Betlém, na Hanáky, odníst si betlémské světlo. No a potom, jak se budete vracet kolem žudra před tou čtvrtou hodinou, tak si zaspíváme další společnou koledu a rozejdeme se ke svým domovům. A zaspíváme si Jak si krásné nevinátko. Já doufám, že se všetci zapojíte. Yeah.